Ahoj, vítám tě u dnešního videa. Dneska je sobota 10. prosince a já jsem včera byla v Rossmanu a tak vám ukážu jenom krátce, co jsem tam pořídila. Jdeme na to. Tak, první věc, co jsem tam pořídila, je tady ten Dr. Beckmann spray na skvrny. Je to teda na skvrny od deodorantu a potu. Hrozně dlouho jsem to chtěla vyzkoušet, protože prostě ať používáte jakýkoliv deodorant, tak stejně časem to bílí prostě v podpaží zežloutne a to úplně nesnáším. A zase mi líto jakoby ty trička vyhazovat, prostě když je máte párkrát na sobě. Tak jsem koupila tohleto, no a uvidíme, jestli to pomůže. Mám tam pár tílek, který nastříkám, přečtu si návod. Odstraňuje odolné skvrny. No, tak uvidíme. Složení proti zápachu, jo. No, tak uvidíme. Uvidíme. Tak, další věc, kterou jsem koupila, mýdlo na ruku, na ruce, mýdlo na ruku, ano, na ruku, na ruce. Tady to od Dermacolu, Rose Flower Care, opojné krémové mýdlo. A opravdu, ano, já jsem si nebyla jistá, jestli je to jako krém na ruce, nebo jestli je to mýdlo, ale opravdu je to mýdlo. A když k němu čuchnete, já jsem tady takhle nahoře to víčko rozšroubovala, čuchla jsem si. To je normálně jak čerstvej růžovej keř. Opravdu žádná syntetická růže, ale taky žádná taková ta bulharská růže. Prostě normálně jako když čuchnete k růžovému keři. Nádherná vůně a jsem fakt na to zvědavá. Doufám, že bude ty ruce i jakoby ošetřovat. I to balení je krásný, jako opravdu tohle se Dermacolu moc povedlo. Tak, pak jsem tam vzala tady od Isany jedno mýdlo na ruce a to je tak nějaký Velvet Berry a je tam, jo, limited edition. A měla jedno poslední, abych jich jinak vzala víc, ale je tam jahoda, rybíz, malina a růže. A voní to opravdu tak jako ovocně a malinko po růži. V obyčejný mýdlo, tak tyhle ty mýdla, víte, oni stojí asi 25 korun nebo 29 nebo tak nějak, takže ty jsou... Ty jako beru standardně, buď tyhle ty z Rossmana, anebo z DMK, ty jejich půllitrový mýdla. Tady to teda, to dermakolácký, to je jenom 250 ml, ale a stálo teda dvojnásobek než ta Isana. Nicméně já jsem ho strašně chtěla vyzkoušet, no, takže uvidíme. Tak, co jsem si tam koupila dál? Dál jsem si tam koupila tady tu škrabku na nohy. Já jsem totiž kdysi v Rossmanu si koupila jinou a tam měla hrozně příjemný takovýto držadlo, jo. Ale tehdy jsem si do toho nekoupila náhradní žiletky a oni normálně v tomhletom Rossmanu vůbec tu škrabku neměli, jo. Ani ty žiletky k tomu, takže jsem si musela vzít tady tu jejich fuzvol rossmanáckou asi pravděpodobně, no a no, doufám, že to bude teda... že to bude holit úplně stejně dobře jako tamta předtím, ale musím do toho sehnat žiletky. Jinak to stálo jako asi 50 korun a tady k tomu jsou teda žiletky, je jich tam 10, jo, 10 klingen, 10 žiletek a tady je nějaký stupeň hrubosti trojka. Nevím, co to znamená, ale v tom 10 žiletek a stalo to asi 27,90, jo, takže celkově jako to nestálo moc peněz. Tak, pak jsem tam koupila standardně tady ten Glade. Já do toho kupuju už jenom, já už ty dva strojky mám a kupuju do toho jenom ty vůně, ale já kupuju buď tuhle tu Romantic Vanilla, a nebo mám ještě potom, tady tu Sandalwood Jasmín, ta voní taky nádherně, tentokrát mám od toho svíčku, že oni dělají i svíčky v těch vůních. A jenom střídám tyhle ty dvě vůně, to jsou jediný, který mi nevadějí, když ta vůně jakoby, já to mám na záchodě, jako doby dole na záchodě a nahoře v koupelně. A nevadí mi to, když ta vůně je cítit až do obýváku. Tyhle ty dvě vůně mě nedráždí, takový ty to skořicový jabko a takový ty zen, všechny to je prostě strašně dráždivý. No, ale protože neměli prostě už ty náplně
A tam je rozdíl asi 30 korun jenom mezi tou náplní a tím, tou náplní s tím strojkem. A protože vanilku už prostě neměli samostatnou náplň, tak jsem to vzala i s tím strojkem. No. Abych tady na Vánoce měla, protože už mi dochází zase. Oni je poměrně rychle samozřejmě vyprchávají. Můžete si ten strojek samozřejmě nastavit. Nahoře se to točí a vlastně si nastavíte tu intenzitu, ale řekla bych, že na to ani nemá moc vliv. Že prostě to vyprchává automaticky a vydrží to, já nevím, tak 3 týdny. Zhruba. No, pak jsem tam vzala teda od Isany tady ten tu bylinkovou koupel eukalyptem s eukalyptovým olejem, Enchant and Befreit, takže uvolní a jakoby Befreit jako osvobozuje, nebo Befreit neosvobodit, ale jakože asi zprůchodní prostě ty dýchací cesty, jo. Je to, voní to teda neuvěřitelně krásně po eukalyptu. Je toho 0,5 litru a prosím vás, stojí to asi 37,90, jo. Je to levnější než všechny různý možný pěny do koupele, které jsou k ničemu, jenom bublaj. Zatímco tohle to opravdu nádherně voní po tom eukalyptu a je to velmi příjemný, když jste nachlazený. Tak, pak jsem zkusila vzít. Viděla jsem na jednom německém YouTube, že vlastně Isana začala vyrábět tyhle ty pěny sprchový, což by měla být vlastně jakoby kopie Rituals. Tady konkrétně o týhletý harmony, tam měli i jako skráb a tělový olej, takže jsem měla možnost si k tomu čuchnout a voní to pěkně, voní to tak jako, já nevím, tady nemají Scent of Harmony, nevím, co tam, nepíšou tady. Sprchová pěna, no, 2 v 1. Nepíšou tady ten popis vůně, ale je to taková jako trochu vánoční, trochu jako brusinky na lesní plody, takový jako, takový sladký to je. No a stálo to něco kolem 50 korun, 55 nebo tak nějak. No a pak jsem tam ještě, to měli jakoby ve vánočním stojanu. A pak jsem, je tam toho 200 ml. A pak jsem ještě objevila v klasicky mezi teda mejdlama tělovýma, tady ten Sweet Feeling Duschschaum a to je teda Orange und Himbeer, takže pomeranč a malina. No a jsem na to hrozně zvědavá, no. Stojí to fakt jako něco přes 50 korun. A já chápu, že Rituals je Rituals, já ho mám taky ráda, ale zase jako to stojí čtvrtinu. No, tak, no. Takže to na to jsem taky zjela. A tohodle je kolik? Taky 200. Jo, akorát, že tohle ta butelka mi přijde trošku větší. No. OK, tak pak jsem tam koupila nějaký dobroty. Zase limited edition, všechno to je. Limited edition. Tak, vzala jsem tam tady ty oříšky s kořeněnou příchutí špekulatius mandeln. Takže mandle v takovém tom sušenkovém špekulatius obalu. No to jsem teda strašně zvědavá. Pak jsem koupila tady ty gebrannte mandeln mit honig zimt. Takže to jsou jakoby restovaný mandle s medem a s kořicí. A pak jsou tady šokonuse mandeln erdnusskerne cashewkerne. Takže mandle, buráky a cashew v čokoládě. No, jsem na to zvědavá. Nasypu to do městíte a dám to na stůl. Mám nějaký věci, který si poručil můj syn. On má rád tady ten Old Spice, tak jsem vzala Whitewater XXL, 0 aluminium salts, takže bez aluminiových solí. A je to takovýhle velký balení, stálo to myslím 139 korun. Tak, pak jsem mu vzala, pak ještě on chtěl nějaký spray, takže jsem mu vzala Axe, tady ten Ice Chill, Iced Mint and Lemon Scent. To si myslím, že bude velmi svěží. Máta s citronem. 2048 non-stop fresh. No white marks. No, tak jsem na to zvědavá. Tak.
Tak jsem mu vzala tady, protože má takovou tu pubertální pleť, ale ne mastnou, ale suchou. A přesto jsem udělala občas pupínky. Tak jsem vzala od Essence tady ten Hello Good Stuff SOS Anti Spot Gel s kyselinou salicylovou, zinkem a mátovým olejem. Tak na to jsem moc zvědavá. 96% přírodních ingrediencí. 15 ml stálo to nějak, myslím, kolem 80 korun. No, taková tubička, ale to si myslím, že tohle vydrží prostě 100 let, jo, protože to fakt jenom tipnete na ten pupínek. No a pak jsem zkusila od Dermacolu tady ten Acne Clear with Tea Tree Oil Moisturizing Gel Cream, taky s nějakým zinkem. Hydratační krém na pleť se sklony k akné. Něco kolem stovky to myslím stálo a je toho, kolik toho je? 50 ml, jo. No tak jsem na to zvědavá. Protože i ta pleť se prostě musí jako mazat, jo. Kor teďka v zimě. No a pak jsem si tam ještě koupila tady ten prstýnek, to už je poslední věc. Je to teda šmuk, stálo to 99 korun, ale líbí se mi, že je takovýhle jako dvoj, tenkej přes silnej. A já teda s těma šperkama z toho Rossmana mám dobrou zkušenost, že oni prostě nečernají a nezelenají. Tak jsem zvědavá, jestli tenhle ten taky vydrží, ale mám už tam odsaď víc věcí a opravdu jako vydržej, a i když to máte na ruce, když se koupete, máte nádobí, podobné věci. Takže jsem zvědavá, no. Tak ten se mi jako líbil, že je takový jako masivní a přesto je ten tenký jeden, no. Tak si s tím tak jako můžete hrát různě, no. A to už je asi pro dnešek všechno. Ještě vám tam potom ukážu, dám vám ještě za to, jaký jsem dělala išlský dortičky podle receptu Petry Lovelyhair. A je to velmi jednoduchý. A já toho samozřejmě je s tím piplačka, protože to musíte teda jako udělat těsto, vykrajovat, že jo. Pak je upíst, nechat je vystydnout, pak musíte udělat do toho krém, pak to musíte ještě polit čokoládou a ozdobit. Takže je to jako piplačka, ale určitě to stojí za to. Dneska jsem je dodělala, takže vám tady dám do prostřihu fotku. A hrozně se na ní těším. Ale vypadá to, že asi zmize jako první, takže já budu muset asi udělat ještě jednu várku, no. No, ale tak co jinýho dělat v sobotu, když je venku hnusně, že jo, a všichni jsou doma uchrchlaný, tak asi budu pít cukrovinu. Tak jo, tak to je pro dnešek všechno a já se budu těšit na příště. Ahoj.